Starecbando, vítám vás u pokračování hry Hardspace Shipbreaker a rovnou se pustíme do práce, protože není na co čekat a jdeme si vybrat další loď. Tak, co nám tady nabízejí? Luminous Swordfish. Jo, to je jméno. A název lodi je Heavy Cargo. Tady máme nějaký hopery, to nám teda moc jako na výběr nedává. Zatím ne, oni se nám ještě neodemkli všechny lodě, ale tady ta je nová, rank 3, hazard level 2. Tak asi dáme tuhle. To nám tady hrozí oheň, výbuch, Tak jo. Takže nějaká palivová nádrž zřejmě. No, vidíme. Jdem na to. Už zadokovala. Tak, OK. Hi, hold up a second there, Carter. Because you've increased your rank, we're gonna give you the next greatest ship. Now this one will be full of machinery, electronics, furniture, all stuff that Lynx can collect and resell. You're gonna want to toss those items on the barge. Yo. That's the, bude to nová kategorie zboží, což je barč. A to hážeme teďka tady, jak nám odevřel. Odevřel tady to, tak tam hážeme takový ty cenné věci. Jako vybavení lodi a podobný. Jo. Pitkou můžeme zapnout baterku. Nevím, proč mi to tady ukazuje, teda tady to. Ale pořád je to jako tutoriál, jo, protože ještě nemáme aktivovaný kyslík. Ale to by mělo tady tu misi asi být, nebo až po té misi, ještě nevím. Tak, co tady máme? Takže tady tu krásnou lodičku budeme rozebírat, jo? OK. No, a my začneme tím, že rozebereme takový ty vnější části, což jsou, no, tady máme třeba anténu, je to barč, a tady tím nástrojem to můžeme z toho sundat, pláknout tu rulu. Tak, to dál, ale tohle nějaký poklop od skladu, ten můžeme taky hodit dolů, ale musíme ho nejdřív odletovat. Yes. Uo, pojď. Jo, ten je těžkej. Jo. Fise, pojď. Je brďo. Jdi dolů. Tam. Salvage secured. Account credit applied. Tak, ještě jeden máme za úkol prodat. Jo, tady ty. To je, to jsou nějaký motory nebo co. Tak to taky prodáme. Hej, nějaký těžký. Jdi dolů. Tak, to jsou velký prachy, kolik za to dostanem? A? 75 tisíc za jeden. Jo, už mi to zapnul. Oxygen, fuel. Už je to dole vidět na tom panelu. Tak teď už to nebude sranda. Tak pak se tam podíváme, ale teďka ještě ne, protože ještě máme paliva dost. Tak hele.
tady to můžeme odletovat. To, co je možný prostě rozebrat takhle, tak je to dobrý nápad to udělat. Tak to je procesor celý, jo. Okay. Pak ještě tady, tady ten nástroj bude mít další funkci, ale to až v další misi. Že dokáže hodit takový, já nevím, jak tomu nazývá, nějaký Dead Harris nebo tak nějak. Kdem to chytnete a k něčemu to přiděláte a začne to přitahovat, jo. Má to daleko větší sílu než tady ten ruční bazmek, takže i velký objekty můžete přemístit. Ale ještě to nemáme odemčený. Musíme si poradit tady s tím zatím. Ty brďo, já jsem to takhle rozebral, to jsem nechtěl, ale... Uj, jsem to tam chtěl dát celý. To byla blbost. Tak, ještě nějaký kus tady zbyl? Ne. Co je tohle, to se dá sundat? Ne, jenom obrázek, ale tady to můžeme sundat, ten nárazník nebo co to je. Tak. Ale už se povolil. OK, a co to je? Procesor. Tak jo. Jdi. Je tam. Super. Kolik dostanu? 15 tisíc. 3000. Oh, co potom tady máme? Fuel tank, jo? Ha. Salvage secured. Account credit applied. Ale mě to... Mě ten kyslík pořád neubejvá. Tak já budu muset... A jo. Takhle přitáhnu. Letím daleko rychlejš, ale musím dát pozor, aby se nerozplác vozeď. Protože ano, můžete. No a tady máme obchod takový, kde si můžeme kupovat kyslík, palivo do skafandru, pak tady ty tetres, jak jsem říkal, ale ještě to nemáme, ještě to nemůžeme použít. Pak jsou tady nějaký výbušniny, to už vůbec ne, to je do výkdy až. A tady to jsou nějaký opravy. To opravuje, když si rozbijete skafandr, třeba když vám praskne helma, tak vám to opraví. Tohle to opravuje nástroje. Takže my teďka vlastně asi nebudeme kupovat nic. Tak se taky přitáhnu. Paráda. Brzda. Procesor, jo? Flakni to tam. Že tady můžu něco sundat? Tohle ne. Tady zvenku už asi... nesundáme nic. Takže to vypadá, že budeme muset dovnitř. A už vidíte, že už mi ubejvá kyslík, jo? Takže už to musím hlídat. Airlock konzole. Jo. Takže tady asi začnu tím, že začnu tady rozebírat ty spoje, které jdou. A ono se něco z toho uvolní a pak se dostaneme dál. Ale u těch větších a složitějších lodí už to tak jednoduchý není, jo. Tam už budete muset prostě řezat do toho materiálu přímo. Taky
steroid, jo. To je dobrý. Ale už se to uvolňuje. Už se to uvolňuje, a tady toho je, jo. Taká už je to větší loď, už prostě víc práce, no, nebude to taká sranda už. Já si myslím, že možná ani tady tu loď během téhle epizody jako nerozebereme, protože pak to zabírá hodně času. A to ještě nejsme ani zdaleka u nějakých velkých lodí. Tady to taky všechno jde rozebrat. Je tady toho dost. Jo, tamhle to bych říznout neměl. To by asi explodovalo. Bych vám to rád ukázal, ale mám se rád. Ale třeba se poštěstí a někdy udělám chybu. Tak, ještě tady. Ulítla nám střecha. Se mi to přehřejvá furt, ne? Lahev. To asi neprodám. Tak ještě tady. Já nevím, je to dobrý nápad? No, dobrý. Tak a jak to, že se nám to tady ještě neuvolňuje? Už. OK. Se tady nějak nemůžu zorientovat. Dobrý, takže teďka můžeme zatím prodat, co se nám podařilo sundat. Můžeme tady z toho sundat i ty světla. Samozřejmě taky můžeme prodat, ale to je mizivá částka. Tisícovka, no. Kouká nám dojde kyslík, na chvilku budeme muset jít do tankovat. Tak. Jo, tohle taky sundám. Něco můžu takhle sundat? Ne. Ale můžu z toho vyndat ty věci zatím. Tak asteroid, můžeme si ho přitáhnout? Nemůžeme, protože je moc těžký. Já hnu s tím vůbec. Pojď. A to, že to má jenom tunu a půl, tak... Je tam, máme málo kyslíku, kdy dostanu za asteroid. Tak, doplníme palivo. Bo kyslík teda. Okej, můžeme dál. Doletěl tam ten asteroid vůbec, já jsem si nevšiml, že by mi to něco dalo. Asi jo, jsem to asi přehlíd. Ne, aha. 132 tisíc, jo. Ty brďo. To je síla. Uj. Tam.
To je dobrá nálož. Tak všechno, co budeme moc, prodáme. Salvage secured. Account credit applied. Salvage gained. Credits awarded. Wow, bacha, s tímhle bych moc nemlátil. Samozřejmě, když si takhle přitahujete ty předměty k sobě, tak se klidně může stát to, co se málem stalo. Že jsem si tím málem rozmlátil hubu. Což když bude dostatečná rána, tak končíte, jo. Se mi to stalo několikrát, že jsem dostal ránu, praskl mi skafandr a měl jsem co dělat, abych brďo, vytáhnu to. Ho. Klídek, jo, klídek. Dobrý. Dokonce i tohle jsem vytáhl. To je super. Můžu vyndat ty další, nebo ještě jsou přidělaný? Jo, dobrý, můžu. Pojď. No jak vidíte, tak to není sranda, jako. Je to dost práce. A nejhorší věc, co mě na tom celý jako docela rozčiluje, je, že vy vlastně začnete tu zakázku, tak ji musíte dokončit. Nebo aspoň si to myslím, protože ono to nejde uložit. Jo, když máte takhle tu rozdělanou loď, tak to neuložíte. Musíte prostě jedině ukončit ten úkol, a nebo se vám ta hra neuloží. Jo, a to je docela, jako mi přijde docela blbý, že když toho bude hodně, když to bude velká loď, tak si nemůžu prostě dát pauzu, jo, nemůžu to uložit a prostě dodělat si to jindy. A... Nebo aspoň nevím jak, kdyby někdo věděl třeba, jak to jde uložit rozdělaný, tak budu rád, že dáte vědět. Že to tady něco drží, nebo ne? Nevím. Musíme. Jo. Nám to tady hejbe. Jo, ale tady ještě z toho sundáme. Co je tohle? Nejde sundat. Aha. Myslím, že to je něco speciálního, takže to je jenom jeden kus, jo? No, tak to se zvědavě, jako tam došťouchám teda. A jo, kde to? No, to je ten... To je ta tryska. Nebo jak se tomu nadává. Tak. Jdi tam. OK, kde jsme měli? Jsou pohodě kusy tady, to takový veliký, je v klidu. Počkej, tohle to patří sem, aha. Dovolím to do procesoru, ale... Posunám to světlo. Tady musím zorientovat, jsem se nějak ztratil, kde je nahoře, kde je dole. Ten prokyslík zase. Tak dostali jsme druhý úrovně. Si potřebujeme tu třetí, aby jsme to mohli ukončit. Jinak bychom přišli o dost zkušeností.
nebo spíš ty její speciální měny. Tak, kyslík, dobrý, a můžeme pokračovat v práci. Palivo nemusíme doplňovat tak často, to vydrží dlouho. Většinou na tu zakázku vám palivo vystačí. Jo, to je dobrý, tady se to rozpadá docela slušně, takže... Ty brďo, ale... To pořádný kusy, nechtěj se hejbat, pojď. Uá, zaber. Já tlačím normálně i s ním, tyjo. Počkej, tam něco je, stůj. Aspoň tohle, na to světlo kašlu. Tady to je 12 000, tyjo. Okej, tady je něco, jenom světlo. Tak, můžeš taky, běž. Jo, tuhle zakázku asi dokončíme. Tady ta loď ještě není tak hrozná, ale... Jak říkám, další lodi už jsou na tom hůř. Ale nějaký... Ty brďo. Je těžký. Budeme mít velkou cenu. A kolik? 21 tisíc. Tak, co tady máme dál? Jo, tady je ten airlock, tyjo, ale to musíme odletovat ještě. Je. Tenhle nástroj ne. Bych to akorát poškodil. No, teď jsme se dostali dovnitř té lodi vlastně mezi ty stěny a teď to můžeme zase oddělat tady celý. Tak tohle by mělo být uvolněný. Teď nevím, jestli už to půjde. Jo. Bude rozebrat. Super. Takže tady už nic jiného na tom není, takže to můžeme rovnou fláknout do procesoru. Ale tady to si vyndám. Jo, počkej, ještě tady. Teď, dobrý, už to můžu vzít. Ten airlock se dá taky slušně prodat tady. O, 75 tisíc. OK, a tady to všechno mám. Leď. Ale teďka dosáhneme asi třetího bodu. Je tady něco, co se dá sebrat? Co je tohle? Nějaká baterka? Nebo ne? Nevím, ale nejde to sebrat. Tohle je to food pack. Tohle je taky volný. Pojď. Tak jak jsme tady na tom, no a tady už možná bude problém, že budeme muset asi řezat. Je tady z toho sunám ty části, ale tady ta vnitřní konstrukce podle mě tam celou asi nedostanu. Tak, každopádně třetí úroveň máme splněnou, takže už bych to klidně mohl ukončit, ale je škoda peněz. Je to škoda peněz, protože tady je ještě dost materiálu. Tady je něco? Ty neotáčej se mi. Ne, asi ne.
Tak jdi. Tohle to nejde sundat. Tam podle mě ještě vevnitř budou nějaký... Možná nějaký konstrukce, které se dají uříznout. Jo, ale nejdřív kyslík. Nejdřív dáme kyslík. Hej, jdu to přelít. OK, oxygen. A už to bude hotový, už je kousíček lodi jenom. Ale obávám se, že tady už to bude nařezání všechno, no. Tady už to asi nepůjde rozebrat. Jo. Tomu se tady, asi začneme tady rovnou. Přeřezat to takhle. Tak musíme oddělit všechny části, které to spojujou. Pak by to mělo jít. Bude? Jo. Tak máme odděleno. To všechno musíme dostat do pece. Což by neměl být problém. Jdi, ještě kousek. Ono se to zastaví, ne? Okay. Pak tady pohled je takový bordel, s tím si nic dělat nedá, jenom tady ty kousíčky malý, co odřežete. Tak samozřejmě můžete ještě taky prodat, když to má nějakou velikost, aby to mělo hodnotu. Ale to jde taky sundat, jo? Super. Jo, ježiši Kriste, se mi to nějak roztočilo. Okay. To tady. Tady nic nesundám. No, tak to tady musím asi odříznout celý, koukám. Tak jdem na to, no. A? Počkej. Já asi to nebudu muset odřezávat. On to tady drží ten jeden kousek, že jo? No jasně. Tak, teď už to můžeme, tady ten zbytek, tady tu konstrukci oddělit. Já jsem předtím vlastně musel přiříznout, protože jinak bych s tím nehnul, jo, když to bylo celý. Moc velký kus, teď už to jde. Tak, tady nám zbyl ještě kousek, tak taky. Otvrneme skener. No a tady vidím. Tady vidím to, co svítí žlutě nebo oranžově, tak tady jsou ještě kusy, které můžu prodat. Už mi nic teda asi nedá, jo, tady ty trámky malý. No tady z toho ještě samozřejmě můžeme dostat tohle. Sedačky. Je něco tady můžeme, jo, tady je světlo. Jo, tady to půjde sundat. Ty skříňky nebo co to je. Tak, ty zvuky jsou hustý, ale se mi líbí. Pak z té hry mám z ní dobrý pocit. Jo, já doufám teda, že tam bude dost kontentu, aby to jako zabavilo na delší dobu.
Ale nápad je to fakt dobrý, no, tak doufám, že se otevřou ještě nějaký nový věci, aby to nebylo furt to samý, prostě, jo, že protože jenom rozebíráte ty samý lodě a žádný progres, tak uvidíme, no. Tady už jsou jenom nějaký ty malinký světla, ale na to já si prdím. Tady můžu ještě odříznout to sklo, protože to sklo má hrozně velkou hodnotu. Takže to určitě rozeberu a pak to asi prodám celý. Tak musíme co největší kus. No, aspoň takhle. Tak, já jsem zvědavý, kolik dostanu za 77 kilo skla. $46,000. No super. Jo, a teď už si můžu hejbat. Poslední kus. Takže pojdeš do procesoru a mi dochází kyslík, tak ať je to, ať to máme z krku. Plítně tam, celý kokpit tam na cpu. Tím pádem máme hotovo. Čup, ještě kousek. Se takhle ještě tady se skenuju, jestli tady něco nezbylo, ale pár to, že ne. Takže... hotovo. Něco jsme zničili, jo. Sklo za 19 000, ale to není tak hrozný, to se ještě jako dá přežít. Uvidíme, jaká je ztráta, koukneme se na statistiky. Jenom teda doplníme palivo, já nevím, jestli to palivo by se doplnilo v další misi, tak ho doplníme rovnou. Máme kyslík i palivo a jsme super. Tak a tím pádem teďka ukončujeme tady ten kšeft. Takže, co pak tady máme? Takže zničili jsme nějaký světla, což nevadí, to je pár tisíc. Trošku materiálu, jeden airlock konzole, ten je docela drahej, tyjo. No, nevadí, dveře. Já jsem to chtěl udělat rychle, že jo, kdybych to si s tím chtěl hrát, tak to samozřejmě bude, ale... Dobrý, a tady už máme výdělky, největší výdělky máme za panely nanokarbon 12 až čtvrt tuny. Pak máme 90 tisíc airlock konzole, jasně, ty jsem prodal dvě, takže jedna za 45 tisíc, to je docela slušný. No nějaký světla, to nic, nanokarbon, jasně, asteroid shard, ty dva asteroidy, co jsem prodal, nebo tři vlastně, tam byl ještě taky malinký. Tak 274 tisíc, to je docela slušný za 3 tuny asteroidů. Pak nějaký ty bedinky tam byly. Well pipe, 4 kila. Jo, 4 tisíc, co ještě, 75 tisíc airlock, jeden. 30 tisíc sedačky, dvakrát. Storage bin, 96 tisíc, čtyřikrát a sklo, 46 tisíc, no. Super. A máme další level, beginner. OK, tak se ještě podíváme, co se nám odemklo. Zjistíme v tom kompíutru. Good morning, shipbreaker. Please enjoy the following inspirational message. Success is not the key to happiness. Jasný. Nová loď, tady ta, ne, to jsme měli, ne? If you love what you do, you will be successful. Hazard Fire. Jo. To jsou nějaký... Tohle se nám budeme klonovat. Hola, to je pěkná. Atlas Scout. OK, no a tady máme... nějaký platbičky. To jsou všechny platby, které nám vlastně platí. Interest, nevím úplně, co přesně je. To je nějaká daň asi, nebo něco takového. Pronájem... pronájem toho doku 50 tisíc, doprava toho vraku 10 tisíc, pronájem toho řezacího nástroje, pak toho uchytového nástroje, pak pronájem tady ty kabinky, kde bydlíme 12,5 tisíce, pak nějaká výbava 2,5 tisíce, helma 25 tisíc, skener 30 tisíc, oblek 45 tisíc a ten skafandr, díky kterému se vlastně můžeme pohyblovat, tak je 15 tisíc. Takže dohromady zaplatíme za den tady tu částku, ale Salvage Income vlastně jsme vydělali, takže jsme v plusu nějakých 1 300 000. Takže dobrý.
Mám nějaký nový nálepky, ale to mě úplně nezajímá, to jsou jenom obrázky, které si nalepíte na, na ty nástroje a není to nic extra. Tady nějaký máme tady nějaký nový zprávy, ale to je asi to samé, co se nám ukázalo. Certifikát, čtvrtá úroveň. Takže otevřel se nám chip grade 4. Makrel Exolo. A Tools Stinger Wrench 1 a Grapple Wrench 1 se nám odemklo. Scanner Mod Object Unlocked. A to jsou vlastně ty vylepšení, které si musíme vylepšit tady a my to vlastně i máme i za úkol, takže Workstation, ještě to tady vylepšíme. No a tady můžeme vlastně vylepšovat ty nástroje. Máme tady ty nálepky, s čím se dost blbě orientuje, ale tady máme tady tu, jsme získali. No a já si vlastně můžu použít a nalepit si sem. Tady můžete takhle lepit ty nálepky, ale že by to mělo nějaký efekt, nevím no. OK. No a tady máme tohle, je to podstatné. Tady máme ty nástroje, řezačku, pak ten druhý nástroj, baťoch, vítací, skener, helma, suit. To jsou ty výbušniny, to ještě nemůžu, asi, teda nevím možná. No a tady, když to otevřeme, tak tady máme vylepšení, které se otvírají na určitý úrovni. Tak a my máme tady ty oba teda asi už vylepšení, že nemůžeme nic, ale můžeme tady to. Jo, a to nám přidá ten tether modul, což vlastně se nám odemkne to uchytávání těch předmětů a to si ale ukážeme v další epizodě. Na to už teďka nebude čas. Takže já to samozřejmě koupím. OK, kupuje se to tady za ty Lynx tokeny. Můžu ještě něco? Tady nic, to je až od 7. úrovně. Helma. Od 8. úrovni. Scanner. Jo, to se nám odemklo, ale to nám asi dali rovnou. Nevím. Tady to je až 11. úrovně. Úroveň 8. Takže tady se nám odemklo ten jenom tohle. Jsem právě myslel, že mi to ukazovalo i... Ale ono mi to asi vylepšilo, že to nemusím kupovat. No takže to je asi všechno, co teďka můžeme vylepšovat a každý level můžete něco vylepšit. Tak. No teď nám to samozřejmě máme za úkol pustit další misi. Ale to si necháme pro další epizodu, protože jak vidíte je to náročný a to už bychom nestihli. Takže doufám, že se vám ta hra líbí. Mně se to rozhodně líbí. Takže budete chtít další epizodu, dejte vědět a můžeme z toho udělat nějakou pěknou sérii. Tak se mějte krásně a čau.